jsem za starý. Dámy a pánové, kocelky, usmrkaní, kteří nás byli, vítám vás u Let's Play na hru Nova 3. Lidé se mě často ptají, Eplayere, hrál si tisíce her, co je tvoje nejoblíbenější hra? Eplayere, hrál si tisíce her, jaká hra se ti líbila nejvíc? Tady máte odpověď. Kdykoliv se mě někdo zeptal, vždycky jsem odpověděl Nova 3. Pokud nevíte, o co jde, tak jedná se o first person příběhovou střílečku z roku 2011, myslím, od studia Gameloft. A je to prostě unikátní hra z doby, kdy Gameloft dělal svoje hry ještě s láskou. Opravdu promakaná hra a spousta lidí prostě nemá vůbec tušení, co Nova 3 je. Spousta lidí, když se vyhledá novou, tak jim to vyhledá novou Legacy, což je replika úplně první Novy z roku 2010. A je to katastrofa. Kdykoliv se někdo řekne, ty vole, ta nová Legacy je úplně úžasná, ta se mně skutečně líbí, tam jsou prostě, tam je Battle Pass, tam je nakupování PD, tam je multiplayer. Je to prostě hnus. Je to hnus, protože veteráni, kteří znají starší hry, tak Novu 3 hráli. A já třeba, když jsem viděl novou Legacy, tak se mi chtělo zvracet. Vážně, když jsem viděl novou Legacy, tak se mi chtělo zvracet. A když jsem se prostě někoho ptal, proč hraješ novou Legacy, proč nehraješ novou 3, vůbec nevěděl o sobě. Je to strašně smutný, že spousta lidí tuto hru nezná a proto by bylo dobrý vám ji připomenout. Jdeme na to. Pojďme se pustit do Novy 3. Tak začneme. Kampaň a start. Wilson's death should have marked the Dominion's demise, but after 4 years of intensive fighting, the Nova rebels still struggled for human independence. Former Nova commander Cal Warden believed he had managed to walk away from the conflict, but that was before he received an urgent distress signal from an old friend, beckoning him to the ruins of old San Francisco on the long abandoned planet Earth. This is SQ-1 to Actual. Do you read? Over. 5x5 SQ-1, what's your status? Orbital position beginning approach. Please confirm landing coordinates for San Francisco. Confirm. Signal acquired. Speed and trajectory adjustments uploaded. You're clear for descent. And thank you for coming. To je prostě tak epický. Nedávno jsem hrál novou Legacy a neskutečně se mi po té Nově 3 stýskalo. Když se k tomu po dlouhé době vrátíte, tak to je prostě úžasný. Tyhle těch vzpomínek. Tak jdeme do akce. Zatím tady máme tutoriál, takže vystřílíme pár emzáků. Pozor, rohu vyběhne další. Tak, a tohle odpalíme přes okno. Proč se! Tak, jsme v San Francisku. Tady se vůbec nezměnilo. Ty vole, ale podívejte na to. Vy, co jste nehráli novou 3, tak prostě si myslíte, že moje reakce je přehnaná. Ale ty vole, já když jsem tu hru poprvé hrál, tak já jsem z toho byl úplně po vytržení. Po vytržení, dobře. Byl jsem úplně nadšený, protože fakt po grafické stránce ta hra vypadala skvěle a opravdu na dnešní dobu, i kdyby ta hra vyšla v roce 2020, tak si myslím, že opravdu výborný. Jakože podívejte se na to, tohle je z roku 2011, tohle je předchůdce hry Nova Legacy, tohle je předchůdce toho odpadu. Takhle vypadala Nova 3. Dobrý, nebudeme okecávat, jdeme na to. Chci vám to ukázat víc. Slide po budově, oni věděli, že tady někdo ztroskotá. A jdeme do akce. No team, just crash landed from off world. What the hell are Volterites doing on Earth? Couldn't tell you. We were headed to Kappa Sector to repair a couple sensor arrays. Jolly assholes ambushed us! Keep those bubbly fed, goddammit! My comlink's down. Yours working? Negative! Sergeant Zhao here tells me the enemy's got a signal jammer inside a building roughly 50 meters north of our position. Figure we shut her down, get those sensor arrays back online so Actual can see
enemy strength and distribution, then we hoof it back to base. Fair enough. You're still here. What's next? We need to advance and take control of that building. If you're ready, jump! Wilcox, prime your frag! On my mark, in 3, 2, 1, go! Jdeme do akce! Tak pojďte. Tohle mi tak chybělo, ta řežba. Hodíme ti granát. Tak, vezmeme brokovnici a trošku více se k ním přibržíme. Pic. Pic. Já ani nevím, jak to okecávat, já jsem z toho úplně nadšenej. Já jsem byl tý hře tak pekelně stiskalo. Tamhle. Sakaž, odkud? Healuj se. Šetři životy. Tak. Dobře, když úplně vezmeme stranou tu grafiku, tak tahle ta původní nová je mnohem lepší než nová Legacy z toho důvodu, že tady není potřeba ani upgradeovat zbraně. Není tady potřeba upgradeovat zbraně, není potřeba nakupovat bedny, není potřeba nic upgradeovat, prostě vezmete zbraně a jdete. Můžete celý příběh proběhnout najednou. Ne, že prostě proběhnete 2-3 mapy a potom se zaseknete, musíte čekat, než se vám dobijí životy a ještě k tomu musíte upgradeovat zbraně, protože nepřátelé jsou z nějakého neznámého důvodu silnější než předtím. Prostě je to problém nových her a proto jsem rád, že jsem se k té staré hře vrátil. Tak fajn, jdeme tady do nákupního střediska. Zjamé, Establishment 1978. Tak, dobrý, načítá se nám další úsek. Dal jsem, že někdo šel okolo. Tak fajn. Bereme brakovnici, přepneme, přepínat zbraně umíme. Go! Jdeme do akce! Bum! Pánové, kde pak máte roušky? Přebím! Kde máte roušky do nakupního střediska? Bez roušek nesmíte! A ty vole, tady nějak honě, hodím tam granát. Granát! Dobrý, už jsem ho tam hodil? Jo, jsem ho tam hodil, úplně vedle, mám sem trochu sílu. Ještě, že jsou mý přátelé nesmrtelní, protože abych je tady všechny pozabíjal. Elementem. Puk. Puk. A bacha. Brakovnice není potřeba, tady to vestíme z pistolí. Tak, super. Kde pak máme další přátelé? Tady! Parada. Zatím jednoduchý. Nepřátelé nebudou sílet během příběhu, ale budou se objevovat nová monstra, se kterýma budeme mít už krapet větší problém. To jsou jenom takový základní trupci. Sakra, skovej se. Ale to nejsem moc dobře zkovaný. Pojď sem. Paráda. Můžeš mi říct, přeším se to zkováváš? Zajímá mě nahoru. Know anything about that tech, Commander? No. Joe, Wilcox, on me. We need a defensive perimeter. Tak. Jdeme hackovat počítač. Just call me Cal. Huh, like Cal Warden. Must be rough sharing a name and rank with the savior of Sagittarius. I did my part on Sagittarius, but technically, I didn't save it. Wait, you mean
will dip my peanut butter and roll me in jelly. You hear that, fellas? This right here is the hero of the resistance. You stick close to me, sir. We'll get you to base come hell or high water. Chief? I hear him. You good to go, sir? Our con links, are they working now? Let me check. Echo 1 to Actual. Do you read me? Actual, this is Echo 1. Please respond. We got team comms up, but I still can't get... I don't like this, sir. I don't like this one bit. Afraid of the dark, Chow? Want me to hold your head? Shut up! What the hell was that? A cycle, and it's playing with us. Save your enemy. You heard the commander. Check your targets and keep your eyes open. Jako opravdu, potom běžte do komentářů a srovnejte tyhle dvě hry. Opravdu napište, která hra se vám zdá lepší. Jestli se vám zdá lepší ta nová Legacy z roku 2016, anebo tohleto. Já myslím, že odpověď je jasná. Jinak, pokud by to někoho zajímalo, tak ne, nehraju na žádným starým zařízení, hraju normálně na svým Redmi Note 8 Pro s Androidem 10. Tato hra jde i na nových Androidech. Zabírá 2 GB, takže pokud byste si ji chtěli nainstalovat, běžte dolů do popisku a stáhněte si ji. Fakt jako, stojí to za to. Tak, přesuneme se sem. A další! Máš je takhle? Co se týče toho ovládání, tak tady je to brutálně lehký. Pokud jste v PUBG stále bronz a neumíte se trefit, tak tady je to úplně něco jiného, protože tato hra je přizpůsobena čtyřpalcovým displejům. Tato hra se prostě hrála na čtyřpalcových telefonech, kde bylo ovládání fakt těžký. Takže je to tady hodně ulehčený. On to prakticky míří automaticky. Když prostě zamíříte, tak hele! Ty vole, tahle ta bestie, hele! Pěkně ses tu schoval. Dobrý. Pojaky stále máme při sobě. Tak jdeme hlouběji do garáží. Tady! Kde je? Kde je? A tamhle! Beru brokovnici. Super, je dole. Ale není tu sám, určitě jich tady bude víc. Tady dole v garážích nic není. Tak, další náboj do brokovnice. Další náboje. A kam dál? Tudy. Dobrý, tady jsou poslední nepřátelé. Potom půjdeme zpátky na povrch. Kde je? To duru asi nebudu nějak extra komentovat. Ale! Ten prvý jde hned tady! Good fight, Commander. There'll be more coming now. We need to get out of here. Fast. Hey, I think we can get out through here. I ain't going in there. Let me see. Co se týče toho dubbingu, tak taky skvělej. Je to energetický, je to úžasný. Já jsem předtím nedopověděl, úplně jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. There's a ladder here. Should get us to street level. Je tady východ, tak otečeme z kanálu. Hop. Tak načítá se další lokace. Doufám, že vás to zatím baví, protože mě to baví opravdu hodně. Jo, touto hru nějak extra nebudu okecávat, nechám vyniknout tu atmosféru. Ty vole, to herní prostředí prostě, to je nádhera. Já tu hru pořád musím chválit.
Opravdu tohle je přesně důvod, proč je tohoto moje nejoblíbenější hra. Tato hra prostě nemá chybu. OK, je zabugovaná jak prase, ale to je asi jediná menší chybička. Jinak po grafické stránce, po stránce ovládání, všechno dokonalý. A pak škoda, že jí smazali z obchodu. Kde je? Někdo tady střílí, ale nevím odkud. Hej! Odkud? Jo tamhle. Ne, ti přiletěl ještě, je tady ještě jeden schovaný. Já tam nedostřelím. Jo tamhle! Hop! Granát! Ty vole, vaš! Vy jste se tady nějak nahromadili. Dej další, jo tady. Brkovnice. Bomb! Potem. Bom! Bom! Bomba. Sračka! Pošlím na něj na dálku s tou brakovnicí. Musím rychle najít munici. Kde jí mám ale hledat? Tak ještě tohle vyřídíme. Pojď sem! Je dole. Yeah, well, suddenly every breath I take surprises me. I don't know. Between a couple of old dogs, Commander, it just gets to you sometimes, you know? Wiggles its way in, suddenly you're just a rookie all over. Not sure which way is west, and if you're ever gonna taste your mom's chicken pot pie again. You know what I mean? Right. Well, unless you got any objections, Commander, deal with this mess faster. The first tower's on top of this building. The second one's just a couple blocks down the road. Reckon you and Chow can take care of this tower here, while Wilcox and I take care of the second one? Sounds like a plan. This elevator ought to take you to the top of the building. Once you're up there, Chow will know what to do. All right, let's do this. Good luck, Commander. Give him a hand. You too, Sergeant. Přepneme na pistol, protože munice nemáme. Jak přebít? Jo, jenom kliknu na to. Tak, načítá se další lokace. Here's the tower. I'm gonna need a couple minutes to get it back online. Do your thing, Private. Když jsem to hrál poprvé, tak s touto misí jsem měl neskutečný potíže. Přebijeme. A musíme šetřit munici, Neboj se, bracho, hlídám tě. Kde je? Jo tady! Střelejte do mě! Do mě střelejte! No oni jsou ještě tam naproti. Granát! Hop! A pryč. Jo, jsou dole. Neboj se, já tě hlídám! Ty lítací jdou dolů docela dobře. Sakra, životy si musím hlídat. Tamhle. Nedostřelím. Co to je? Dobrý, už je dole. Bamba, teď to bylo jednoduchý. Tak, jdeme dovnitř, hlouběji do koridoru. Přebijeme. Brkovnice, dobrý, jdeme do akce. Haleme se. Ty vole! Počkej, já ti pomůžu. Vy zmrdi!
Zdechněte všichni do jednoho! Dobrý, ten náš parťák žije. Where are you? I'm not sure. There's a door and it's a... stuck! Dobrý, jdu pro tebe. Hele. Jo, tady seš. Čau. Ajaj. Let's go. Tady by si kabali, tak to proskočíme tudy. Warden to Axel. Do you read? Axel, please respond. Koda. This is Commander Cal Ward. Nova identification number 65D. Barely. Crash landed. Teamed up with Echo and got one of your subs in the ray tower. Yelena, what the hell is going on here? Long story, Commander. Right now, all you need to know is that we're evacuated. Tohle, nechte mě chvilku na pokoji, já se tady povídám. Copy that. And Yelena. I'm going to Puška, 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 puška. Vemí! Tak, puška ostřelovací. Střelba tou puškou je extrémně jednoduchá. Jenom zamíříte a pal. Ona vlastně míří za vás. Jak jsem říkal, ta hra míří za vás. A je to brutální ulehčení. Tady budou ještě někde ostřelovači. Tamhle. To nejsou ostřelovači, ale nevadí. Budou tady ještě. Tak jdeme dál. Wow. Já jsem to říkal. Dobrý, trošku se jenom musíte mířit. This is Echo One. Anybody read me? Over. This is Warden. What's your status, Echo One? Mission accomplished, sir. The second tower is back online. Can't get through to Axel, though. I managed to get a hold of her. The base is under siege. They can't hold much longer and are preparing to evacuate. We got an urge if we want to catch a ride out of here. Copy that, Commander. We're on our way. Echo One out. Yeah, buddy, say. Dobrý, a kam teď? A tamhle tudy. To se tam nedostaneme, tak tudy. Ah, shit! Ostřelovač. Toho zajmu. Sakra. Netrfíš! Dobrý, jednoduchý. Já jsem čurák. Dobrý. Dobrý, bracho, mám to pod kontrolou. Sleduj, kde se mi to povede. Hop. Bomba. Vidíš? Nic těžkýho. Rájem. A slow motion. Bum. Bum. Epický záběr. Bum. Parada. A jump z okna. Slide. Dobrý den. Nerží. Tak, ještě něco? Ne, to je všechno. Sakra. Super. Tady menší parkour. Jump! Jump! Hezky skáčeš, brácho, hezky skáčeš. Tak, načítá se další lokace. Zatím mě to baví, ale nemám to jak obkecávat. Prostě je to akce, povídání, akce. Nemám to jak obkecávat, navíc tuto hru už jsem v minulosti hrál už několikrát. Takže občas budu mít problém
to nějak komentovat a můžu blatnout nějakou tu blbost. Ale na to už jste zvyklí, na to jste zvyklí, že prostě občas platan mi smysly. Ty vole, děk tady je. Toto je ještě jednoduchý. Toto je ještě jednoduchý. To až se dostaneme k tomu jejich hnízdu, tak tam to bude ostřejší. Tak se bereme náboje. Ještě tady. Granát. Tak. A jdeme ven. A jsme venku na čerstvým vzduchu. Tady sklopy. What's the plan? The plan is to leg it back to the base as fast as we can. You had me at back to base. Wilcox, you're on point. Let's move. Sir. Tak. Jdeme tady po ulici. Tady nebude moc kovek. Takže pozor, kam střílíme. Tady nebude zrovna moc chovek. Všechno vedle. Ještě někdo? Jo tady! Kde? Nikde není. Už jsou všichni mrtví. Tak jdeme dál. A ostřelovač. Tak pojď. Easy. Tak, a kam? Počka, tady jsem ještě nebyl. Nikdy jsem to neprovnal tady, co víš, tady bude schovanýho něco vzácnýho. Hele, dá se tam dostat. Hop. Tak nic, tak. Jak se tohle kurva udělali? What? Jak jste se tam dostali? Já se tam nedostanu k vám. Kámo, ty čekáš tady, ale jak se tam dostali oni? Cheaty neuznávám. Jdeme dál. Oh shit, mají naši technologii. Oh, tak teď si začne zábava. Bum. Bum. Pojde na zem. Bum. Nádhera, později budeme moct taky takovýho robota řídit. Toto je prostě úplně něco jiného než nová Legacy, toto je úplně něco jiného. Skovej se. Dorazím ho. Aha, tak dorazili mý kolegové. Jdeme dál. Strašně rychle se zadecháme. Nemám moc kondičku jako voják. Hej! Aha, už jsem myslel, že tady bude finish. A oni jsou tady zatím další ulice. Dobrý, pokud to nikdo nepobral, tak se teďka musíme dostat k základně. Kde jsou všichni naši roboti a kde se setkáme s Elainou. Všechno vedle. Co mají náboje? Dobrý, mám. Dobrý, mám munici. Kde je? Odkud? To byla kurka, wow. Kde je? Kam se teleportoval? Tady jsi. Ne, to na tebe nebudu plítvat. To šlo rychle. Jdeme dál.
Je tady opravdu hodně. Dobrý. Tady už by to mělo být. Jasný, na konci ulice to je. Za sebe. Dobrý, šli na zem. Kde si to pořád berete? Takovej rush! Run! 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 Push through! Get behind the gate! Tak, super. A dovnitř. Dobrý, ten je náš. Hráli jsme to. Yelena, we need to talk now. Okay, so let's talk. Where are you? Turn around. Yelena? In the flesh, as it were. But how? When did... A gift from Prometheus. What do you think? I'm not the... I mean... So, Cal, what was it you wanted to talk to me about? What is Nova doing here? And why are Volterites breaking the ceasefire? Long story short, we were planning to trigger the rebirth of the planet using a terraformer device Nova built based on an ancient Judger artifact. It must have broadcast some sort of signal or something because the place was swarming with Volterites immediately after we turned the device on. And since us being here sort of violates the Coalition Treaty, there was some conflict. Wait a second. Ancient Judger artifact? Yep. Lovely little thing, really. Glows in the dark and everything. Who gave it to you? Well, nobody actually gave it to us. We, found it. You found it? Stole it, really, is more accurate, I suppose. You stole from the Judgers? Have you gone insane? May I remind you that I am an AI, and as appealing as the thought of going insane may be, I am quite incapable of being in such a delightful state. If, however, you are asking me if I'm malfunctioning, then I can tell you that according to my system diagnostics, my neural matrix is... Yelena! Yes, Cal? You stole a Judger artifact. There was no other way. We were... Cal, not all of humanity is willing to stand by as politicians surrender their sovereignty to the Dominion. Many are angry. They live in fear, afraid to even voice their concerns, let alone join the resistance. If we can render Earth habitable again, humanity could leave the near orbitals in attendance. It's fine that you're willing to give up on humanity's struggle, but... I did not give up. I'm sorry, Cal. Look, we were planning on returning the artifact once the planet was terraformed. We didn't expect the Volterites to show up. If the artifact falls into Volterite hands... What do you need from me, Yelena? Right now, we need to push back the Volterite attack. Then, while we're evacuating the base, you'll take a combat 4x4 and head to the facility where we're holding the terraforming device. You'll retrieve the artifact and then meet up with us and we'll leave the planet. Simple? No? Simple? What? The only reason I came here is because of your message. I was... I'll help you, Yelena. But the second we're off this rock, I'm done. Do you understand me? I am done. Nova can clean up its own mess. Understood, Commander. Bomba! První kapitolu máme za sebou. Skvělý. Skvělý. OK, tohle to byla bomba. Toto byla bomba. Bylo úžasný si to po dlouhý době zase zahrát. Tuto jsem naposledy hrál v roce 2016. Tohle jsem jí dohrát až do konce. A od té doby jsem na to nehrábl. Po dlouhý době jsem si ji znova zahrál. A je to opravdu fascinující. Jako hrál, jak jsem říkal, hrál jsem tisíce her. Ale žádná z těch her nebyla taková jako právě Nova 3. Příběh, grafika, hratelnost. Výborný. Výborný a oproti té nové Legacy je to prostě opravdu úžasný. Já si myslím, že pokud tady z vás někdo hrál novou Legacy, tak po tomhle tom videu si okamžitě odinstaluje a půjde se nainstalovat Nova 3. Jak jsem říkal, Nova 3 jde i na nových Androidech, můžete si ji stáhnout dole v popisku. A jo, to je tak všechno. Dobře, pokud se vám video líbilo, zanechte like, přijďte komentář. Pokud chcete další díly, vůbec nemám problém v tom pokračovat. Bude to ještě zajímavý. A jo, do příštího let's play. Čau!